sobotu 20. října prostory biskupského gymnázia v Krupce ožily množstvím jeho žáků a studentů a také rodičů. Byl tu připraven běh, který vymysleli sami děti a jehož smysl byl nejen si zasportovat. Účastníci skládali do kasiček dobrovolné příspěvky. Dnešní akce je 0. ročník charitativního běhu Krupkou, který vymysleli oktaváni spolu s magistrou Křehlíkovou a magistrem Šedivcem. Výtěžek tohoto běhu, který je vlastně charitativní, takže dobrovolné příspěvky lidé, kteří se účastní tohoto běhu, dávají do kasičky, tak finanční výtěžek bude zaslán Teplické nemocnici a přímo oddělení ORO, kde leží lidé, kteří jsou dlouhodobě upoutaní na lůžko. Na trať, která vedla ulicemi Krupky v 11 hodin, vyběhli běžci ve třech kategoriích. První dvě byly děti od 8 do 12 let. Druhé kategorie se pak zúčastnila mládež od 13 do 18 let. Oddělení v nemocnici, které bylo příjemcem výtěžku, poskytuje pacientům druhotnou péči a rehabilitaci. Jejich primární onemocnění, se kterým byli hospitalizováni, je vyřešeno na třeba příklad interním oddělení a z toho důvodu, že potřebují třeba ty lidé rozcvičit nebo naučit znova chodit nebo třeba naučit lépe nějakou dopomoc nebo třeba s hygienou, tak je potom tady ten člověk přeložen na oddělení ORO, kde se mu věnují fyzioterapeuté velice intenzivně a tady ty všechny dovednosti ho naučí a potom může být člověk následně propuštěn do domácího ošetřování. Na akci se vybralo přes 10,5 tisíce korun. Budou použity na různé pomůcky pro cvičení a rehabilitaci. Akce měla však i výchovný smysl. Nápad je to úplně naprosto suprovej, já si toho strašně moc vážím a zvlášť si nejvíc vážím toho, že to vlastně vzešlo od těch dětí a od jejich učitelů. V dnešní době je to velice vzácná vlastnost, že i děti si uvědomují, že jednou mohou být staří nebo nemocní a uvědomují si i to, že takovýmhle lidem je třeba pomoct. Na závěr akce pak běželi dospělí a téměř všichni další účastníci.